Dámy a pánové, vítám vás u tady toho videa. Dneska to bude trošku jiný. Se už asi mohli poznat z názvu a náhledky. Pokud sledujete můj kanál už nějakou dobu, tak moc dobře víte, že nejsem úplně kamarád s osminohejma potvorama jménem pavouci. Myslím si, že kdybych zvládnul někdy držet pavouka v ruce, tak to by bylo jedno z největších překonání, co bych musel jakoby v životě zvládnout. Ne, tamhle je pavouk. Nejsem expert na pavouky, ale tohle je pavouk. Já nesnáším fuck! Proč se do toho nenutím? Je špatně. Jo, je to i jako v té míře, že o tom lidi začali dělat mýmy na Instagramu, třeba tohle. A jo, já už si delší dobu říkám, že mě arachnofobie, jako kterou mám strašně štve, protože je to iracionální strach. Já prostě vím, že mě pavouci, kteří se tady pohybujou v Čechách, že mi neublížej, že prostě to není zvíře, který by mě chtělo sežrat hlavu, ale přesto kdykoliv ho vidím v rohu, tak prostě zmrznu a jsem v instantní panice. Je to hrozně zvláštní věc. Fobie jsou fakt úplně něco, co mi rozbíjí mozek. Takže jsem se jako každý rozumný člověk rozhodnul se nechat líst po ruce obrovského sklípkana. Já jenom když to řeknu, tak mi přejedu raz po zádech. Je to fakt divný. Spojil jsem se na Instagramu s chovatelkou jménem Anna Vedralová, podobnost men čistě náhodná, která chová úplně všechno možný ve světě, ale mimo to i krásný sklípkany. Takže dneska se za ní jdu podívat a jdu zjistit, jak moje tělo bude reagovat, když se fakt fyzicky pošlu do takovýhle situace. Jinak lidi, prosím vás, běžte ani se na Instagram ukázat nějakou lásku. Jo, tady máte i Instagram, případně bude v popisku videa. Na Instagramu spoustu úžasných informací o zvířatech, stejně tak ty obrázky, co tam hází. Jo, to jsou věci, které prostě běžně neuvidíte. Zakládá se mimochodem YouTubeový kanál, kde bude dělat třeba video o tom, jak překonat arachnofobii, což si říkám, že je možná video, který bych chtěl vidět před tímhle, ale ne, já do toho skočím po hlavě, to bude mnohem lepší. Každopádně ten odkaz na YouTube kanál budete mít taky v popisku videa. Na nic už není na co čekat, já jedu na smrt. Aha. Co se na tom nejhorší lidi, že já tohle jako dělám to pro video, ale přijde mi, že to dělám jenom, abych si trošku uškodil. Že abych to jako, kdybych nebyl YouTuber, tak abych to udělal taky tak. Nic, já jedu. To je nažraná, ona bude podle mě hrozně hodná. Ježiš, to je obrovská. Hrozně si mě chce, tak. Oh, teď jsem jí donutila. God. Mě se teďka zvýšil třeba tak jako třikrát tak, tyhle. Kočička wow. To je krásná, no. Jsi ready? OK, nikdy jsem nebyl víc ready. Čekaj, jak já to ještě nějak uvedu. Já se fakt hrozně bojím, že tě kousne. Jak to ještě hrotíš. Tohle mě má uklidnit, jo. Tohle, wow, ok. Ty vole. Bude nedlouho, mám takhle ukazat? Ok. Lidi, jsem tady s Aničkou. Nazdar. To prostě, že... Čes. Jo, že tohle je, jak jsi říkala, brachypelma Smithy, což v češtině by mělo znamenat něco jako zabiják Vedryho, nebo tak něco jsem slyšel. Lidi, já bych vám jako hrozně rád popsal, jak moc mi teďko buší srdce. A to ještě nejsme ani v tom hlavním. No nic, ale něco, co bych měl vědět předtím, než zemřu. Závěť už jsem si napsal, všechno jako v pohodě. Nebuď rychlej prostě. Nebuď rychlej. Buď pomalej, ať je to pomalej. Já se hrozně potím, mám strašně spocený ruce, jako vadí to? Vatři si to do toho. Ne? Já je budu mít spocený za 5 vteřin znova. No tak uvidíme. Tak jo. Mám si vzít nejdřív ruku já, nebo? Bude... Prosím tě, ne, bude to v pohodě. Dobře, ono jo. Bude v pohodě. Takže mám mít v obě ruce. Jo, dej si okay. V obě dvě ruce. Tohle lidi... úplně v pohodě. Tak. Je okay. Takhle na ženu. Jo, ona se jí moc nechce, ale to bude dobrý. Ona vyběhne ven, ona zjistí, že... Vyběhne, to zní skvělá. Bude pomalu, ona je pomalá hrozně, ona je nažraná, takže úplně v pohodě. Ježišikrista. To je... Tak, to je zvláštní. Tak a takhle tam... Ty jo, je docela těžká. Je? Hej, je hrozně heboučka. A jako extrémně. Heboučka. Lidi, to je zvláštní, to je strašně zvláštní. Heboučký pavouk. Je fakt jako... Jak se cítíš? Dobrý? Hej, já celý úplně jako pulzuju, jako vibruju, jak mi srdce tluče. OK, potřebujeme záběr na kameru. Neboj, na ono bude tak jako... Nahledový obrázek. Hej, neklep se. Super, klepeš. Já se vidíš, extrémně... ona si dokonce dělá pavučinu, takže je v pohodě, podle mě. Lidi, koukejte na to, ona to zase nevidíte, ale začala mi dělat pavučinu. Hej, tohle je nejdivnější moment, to je jako fakt dlouhou dobu. Neklepej se tak chudák. Já se snažím. Neboj, ona jenom si prostě hledá pohodlný místo. Sahně mi na srdce. Nemá srdce. Ježíš, já to vidím, že se klepeš. Ty jo, ale má fakt pořádný kusadla, lidi. Jako docela solidní. Je to v pohodě. Teď je to v pohodě. Jo? Vůbec jako z ní nemám pocit, že bych chtěl utíkat, no, nemám tak se pocit, že bych neklepej, protože je to není hrozný. To je počkej, oni hrozně jako vnímají otřesy, že jo. Takže já prostě stabilně jako ne, že by jí to naštvalo, to ne, spíš jo. Je to pro ní nepříjemný, že jo. Já se snažím, ono to jako jinak nejde, moje tělo s tím fakt bojuje. OK, lidi, tohle fakt dobrý zážitek. Děkuju. Takže další level mám si nechat líst po obličeji. Ježišmarja, no, vzhledem k tomu má... chlupkům,
to bych asi úplně nedoporučila. Má údajně nějaký jedový chloupky, po kterých mě bude jako svědět všechno? No, ona je zatím jako nevyhazovala, takže si myslím, že by to mohlo být v pohodě, no. Že... Ty krása, oni právě, když se cítí v ohrožení, tak první věc, co udělá, že začnou schazovat ty jedovatý chloupky zadníma nohama. Okay. A v tu chvilku víš, že si ji vůbec prostě brát na ruku nemůžeš. Okay. Vidíte lidi, přesně kvůli tomu byste ji měli sledovat na Instagramu, protože až vaš jako pavouk, kterým definitivně tohle nevíte, to začne dělat. Ne, a pak jsou ještě jako druhy, který právě vyhrožují tím, že zvednou právě ty přední nohy a tím začnou jako hrozně vyhrožovat a potom už víte, že na něj rozhodně nemáte šát, takže... Mm-hmm. Takže mají přece jenom. Já právě mám obrovský strach z pavouků kvůli tomu, že na nich nedokážu přečíst jako nějaký jejich záměr nebo... Víš, prostě u psa poznáš jako podle toho, jestli vrtí ocasem nebo jestli ho má stažený, co si tak myslí. Tak jakoby každý ten druh toho pavouka to má úplně jinak. Ale většinou vyhrožují tím, že zvedají opravdu ty přední nohy a ukazují ty chelicery, což jsou ty vlastně ty zuby. A oni ale nevypichují oči. Ne, nevypichují, to jenom ukazuju, ale každopádně ty zuby. Čekaj, proč nevidím žádný oči? Tady má očička. Tady jsou to... fakt malinký? No, jenom úplně mini. Ale každopádně, okay. Protože oni se jako hlavně pohybují ohledně těch otřesů, že jo, že spíš jako mají jiný smysl než ten zrak. Ale hlavně ty chelicery, jakože ty zuby, tak jsou opravdu větší než třeba u většiny hadů. Jsou fakt obrovský. Mají třeba centimetr. OK, dobře, hele, tohle byla fajn zážitková jízda. Co kdybych ji vrátil zpátky do krabičky? A ne, že mi řekneš ne. Prostě odejdeš od sotu, víš co. To je bylo skvělý. Tak jo, čau holka. Hele, byla jsi fakt skvělá. Nevím. Fakt jsi byla... Hej, to je zvláštní, ona měla... Oh, to je divný pocit. Je to teďka asi nevidíte ani z jednoho úhlu, jo. Ale ten pocit, když vám ty nohy přijíždějí potom po ruce, jsou takový zvláštně slizký. Je úplně... Hele, ještě jeden, jak dlouho to trvá, než teďka budu Spider-Man? Já si potřebuji dát sprchu. Já jsem úplně totálně celý spocený. To bylo fajn, tohle bylo super, hej. Tohle, wow, Jesus. Dobrý, já si myslím, že tady jako to není potřeba nějak dál protahovat lidi, tohle, ty kokos. Já se třeba trošku uklidnit, trošku si to jako urovnat v hlavě. Přemýšlím, jestli tohle to nějak ovlivňuje můj vztah jako k pavouku, víš, jestli... To budeš přemýšlet nad tím podle mě až potom. Protože tohle, já na tohle koukám jako na živý, jako na zvíře, co fakt jako něco znamená, ale když vidím furt pavouka v rohu, tak nevím, jaký vůči tomu mám. Ale určitě mi to pomohlo, myslím si, že jo. Ty tady máš jako celkově 4 sklípkany, že jo, jestli se nepletu. Jo, 4 sklípkany, pak tady teda mám pavouka, který patří do malooček a jmenuje se Heteropara David Bowie. Prostě. Yes, kurňa Bowie svýho pavouka. Podle mě to je skvělý. On je totiž rozhodně takový extravagantní, když je dospělej, takže prostě taky David Bowie. Okay. Pak tu mám brachypelmu albiceps. Jo. Ta je vlastně dost podobná jako to, co jsi měl na ruce. Ježíš, mi utíká ten sklípkan. No to je jedno, tak ho tam prostě nechám. No, každopádně je podobná jako to, co jsi měl na ruce, akorát je celá černá, ale má bílou hlavohruď, což je jenom prostě hlavička a hrudník. Jenom abyste jako věděli, co je můj pohled, jo, tady odsud. Tamhle prostě vzadu je jako na pohodu si tam prostě utíká pavouček, jo. Jesus. Ale to je v pohodě. Okay. A pak tu mám ještě teda stromový sklípkaní, protože sklípkaní se tak jako dělají podle toho, kde žijou a... To jsou ty jako nejhezčí, dá se říct, že? Ty jsou jedny z nejhezčích, krásný. Ty stromový, no. Ty jsou úplně... Protože většinou ty zemní se musí podobat té půdě, že jo, a tak. A tyhle ty jsou úplně nádherný, ty jsou krásně zbarvený. Mají teda taky jedovatý chloupky, ale jsou hrozně zbrklí, jsou úplně jinak jako stavbou těla, jsou jiný než tyhle, takže prostě jsou hrozně aktivní a jsou strašně rychlí, takže to bych ti neudělala. Jako. Jo, já jsem totiž původně doufal, že dostanu toho modrýho krasavce. A pak jsem viděl tady záběr, jak jako utíká, což tady možná na chvilku uvidíte, a pak jako mě to rychle přešlo. Asi takovýhle bych jako nechtěl. No dobrý, já se jdu trošku jako uklidnit, jasnit si myšlenky, lidi, možná se k vám ještě potom vrátím. Každopádně díky za tuhle tu prohlídku. Jak už jsem říkal, hoď si prosím follow na Instagramu, protože to má fakt jako zajímavý feed, plný vzdělávacích věcí, jo, což vy potřebujete, to víte. Dobrý, tak jo, zatím dar. OK, jsem zpátky. A dnes je potřeba odpovědět na tu nejdůležitější otázku. Zbavilo mě tohle arachnofobie? Ne, absolutně mě to nezbavilo arachnofobie, byl to prostě jenom jako extrémně děsivý zážitek pro můj mozek. Každopádně, co je důležitý říct, je, že po tomhle se kolem pavouku definitivně cítím klidnějc. Nebo aspoň kolem těch velkých, jo, pak tam prostě nastaly situace, kdy Anička šla s pavoukem takhle na rameni, jo, prostě tam šla po bytě a dřív bych normálně asi skočil z okna, i kdybych byl v 12. patře, tak jsem už na ní jenom jako koukal a vzal jsem si do ruky
nůž pro jistotu, takže jo, nějaký jako zlepšení tam je. Každopádně neřeší to určitě můj problém s malejma pavoukama, protože mě hrozně děsí, jak běhají rychle, jo. Já vím, že mám pár zážitků z dětství, což je třeba mimochodem docela velký problém, jo, kdy mi ten pavouk prostě lezl po ruce a najednou se strašně rychle rozeběhnu a vlezl mi třeba pod triko, což je pro mě jako fakt nightmare fuel, to je pro mě úplně hrozná věc. Jo, takovýhle strachu se zbavuje fakt blbě, jo. Jedině, že bych si vzal třeba 100 pavouků a nechal si zaběhnout pod triko, pak si uvědomil, že mi pavouci pod trikem nevadí, což vlastně není pravda. Takže jo, musím si uvědomit, po co mi vlastně jde. Celkově jsem se snažil kolem pavouku být komfortnější už další dobu. Když třeba nějakýho tady potkám, jako tady by byl třeba na stěně, jo, tak ho prostě vezmu palicí, ne, dělám si srandu. Vezmu ho skleničkou a prostě dám pod něj papír, chvilku sleduju, jak se tam hejbe, pak ho třeba dám ven. Jo, tohle jsou už věci, které zvládám, takže nějaký pokroky tam jsou. Je fakt důležitý prostě tady v tom mít nějakou tu akci a snažit se změnit ten svůj postoj k tomu, když vás to nějakým způsobem omezuje v životě. Takže jo, tohle video bylo dost jiný, než jsem čekal, ale jo, byl to fajn zážitek. Díky ani se za počení svých ratolestí, jo, byli na mě fakt hodný. Mimochodem, ta samička, co mi lezla po ruce, tak to byla babička. Jí bylo už jako přes 10 let, no možná teď nevím, jestli 13 let nebo 10 let, jedno z toho, ale jako byla fakt stará. Takže jako chudák, no, že jsem jí tam takhle udělal jako vibrace, ale já jsem byl fakt jako, mě tělo protestovalo. No, každopádně, jo, to bude všechno pro tohle video, lidi. Pokud byste chtěli víc věcí, které mě dostávají z komfortní zóny, tak nemusíte dělat nic, nebojte, brzo tady budou, ale ten palec hore tam dát stejně můžete. Proto pak pro ostatní bude vypadat, že je to dobrý video. Jo, to je všechno, lidi. Mějte se krásně. Zatím. Čau.